Dnešním dnem uzavíráme vlastně dvoudenní klimatickou konferenci tady na Hodonínsku, kdy se nám podařilo ten první den sezvat desítky starostů a starostek tady z Podluží, ale taky z dalších částí Jižní Moravy a celé České republiky, aby se potkali, aby sdíleli zkušenosti, jak když z těch, u kterých proběhla mimořádná nějaká živelná katastrofa, anebo taky s těmi, které prostě zatím nic nepostihlo, ale chtějí se na to připravit. Konferenci jsme pořádali vlastně jako takový středobod kurzu manažerů ochrany klimatu v rámci projektu OIKI ELKA. Účastníky jsme vyvezli ven na území, která byla dříve postižená tornádem a dneska po 4 letech vypadají mnohem lépe. Člověk tísně na Hodonínsku začal pracovat hnedka v červnu 2021 po tom ničivém tornádu. Se všemi těmi obcemi jsme se spojili a poté, co proběhla ta humanitární část naší práce tady, tak vlastně jsme se rozhodli, že zůstaneme ještě několik let a budeme tady pracovat na té prevenci. Ta je rozhodně pro nás jako zásadní.